Ty vole, oni se nechytli do pastí. Ježiš, oni se vyhli. Zpět. Zpět. Oh! Ubodejte bobra. Sakra. Ještě by to chtělo štíty. Nějaký pavézy nebo něco. Dobrá, jsme pozabíjeli. Ten zdrhá. Nezdrhá. Co se vám stalo, Santy? V pohodě. Na masy běžel kuchnout. To zvládneš. Na mas. Takovou ťavku mu dal. Počkej. Jo, oni nejdou dorážet do prtínka. Umlaď k smrti. Bobra nechci. Zabij bobra, zachráníš les. Jsi mrtvý? Vypadá to tak. Tak, dochází nám palivo ve všech pochodních. Nazdar Nordve, vítej, v posledních updatech se zpomalilo zavírání dveří. Taky jsem si to všiml. No, vypadalo to. Nechal větrat dlouho. Zabij bobra, zachráníš les, přesně tak, nazdar Pepiku. Nosiče, anebo zkus dát skladiště sídlem vyšší prioritu, aspoň zkus mu zase to zlepší. No, uvidíme. Namaz tam něco odnes, než šel spát, ale to mi přišlo, že to byla jako čistě náhoda, ale podle mě to je priorita jako v rámci toho, když má člověk víc skladišť, že prostě tohle je prioritní, tohle je méně prioritní třeba a tak dále. Víc jako stejných skladišť. Dobrý. A ne, prdlajs tady. Ježíš, umělec, no skvělý, to máme inspirovanýho umělce, to je krásný. Boraxi si jdeš léčit? Jdeš léčit. Výborně, nic jiného ti nezbývá, já vím, že jsi zraněný, ale... Jo, lovit, jo, nastav. Jo, já mám toho Santyho, Santy je teďka na tom. Já do toho nechci moc hrabat, protože se mi to pak nechci zase spravovat, ale... Kdo tady vůbec dělá lesníka? Boraxis, zraněn, Namas. Namas si půjdeš dělat lesníka, kde jsi Namasy? Volen, nesázej kytky. To je to, on prioritně sází kytičky v květináčku, než aby pokácel tady stromy a my měli dříví. Škoda, že tady není tlačítko prioritně pokácej vše, takže co je označený, že jo? Tyhle dva ještě nepohřbili. Vole. Tak to je výborný. Ty dva jsou KO, to je krása, tihle se blížej mílovými 4,8 buňkami za den, výborně. Možná tak příští rok tady budou. Ne, on už je příští rok, hele, už máme 4. duběten. Merkure, dobrá. No, možná budeme potřebovat druhého kuchaře už asi. Co jdeš dělat? Na to se vykašli. Přenes dřevo. A tenhle strom bys taky mohl pokácet pak, až tohle doděláš. Ne. Evidentně zavazí. Kde je ten... Jo. Ona furt dělá ty roušky do prkínka. Co jdeš dělat? Relaxovat. Zásni trumbové, no to mě teďka fakt nezajímá. Na mastore.
Kdyby se nám tak chytili do těch pastí. Ne. Boraxis se nám uzdravil. Doplň to palivo do prky. Ne, má to ten dozorce? Nebo asistent? Otevírá kontejnery, přepíná, nemá. Tohle by si mi, tohle by měl mít třeba asistent, tuhle jakože doplňuje palivo. To by, já si myslím, že doplňování paliva by mělo být extra. To má nosič, ne? Má to nosič. Kolik toho má ten nosič? To je úplně... Doplňuje palivo do násypek. Doplňuje palivo asi do všeho úplně. To mi přijde, že to je naprosto... Jo, a navíc je to... On má tolik věcí. A je to nejnižší priorita. Nebo jedna z nejnižších úplně. No jako ono by bylo ideální mít mrazák přímo u toho, já to, je mi to jasný jako. Vysokou, jedna na maso, druhé na zeleninu. Jo, to jako asi určitě má nějakou logiku, no. A jako my máme mrazák hnedka vedle, tak jako to není takový ten, mě fascinuje, že oni to sklidějí a zůstane to tam. Oni to pokácejí a zůstane to tam. To je jedna z věcí, která mě trošku jako vadí, že ten člověk, který dělá tu činnost, teda to kácení a tohle z toho, že tu danou věc, kterou on pokácí, automaticky neodnáší. Si myslím, že by to mělo být spojený a ne rozdělený. Pokud samozřejmě není někdo, kdo nemůže nosit. Teď doplňuješ na masy, kamaráde. Na pasti se vykašli, ano. To úplně nepotřebujeme. Santi se nám uzdravil, ten měl začít. Výborně, už dorazili. Tak teď si to snad zlepší, protože máme víc kolonistů. Tak by měli se zapojit. Což mi připomíná, že jsem neudělal místnost pro nového kolonistu. Sakra. A já nemám úplně kam. Výborně. Dobrá. Já nemám úplně kde to udělat. Já nechci... Počkej, nebyl... Homosexuál, kanibalista... OK, ten bude spát v jeskyni. toho dáme do jeskyně. Tak. A vidím pelíšek, kdyby tam náhodou s tebou... A je kanibal, takže to je v pohodě. Možná bych měl začít stavět asi normálně lampy. To... Asi nahradíme některý ty, některý... A kolik máme ocely? 91. Musíme natěžit prvé ocel. Tak nic. Některý... Chodby možná. Chodby nahradíme lampama, asi. Ty jsi chtěl spát v jeskyni? No, máš blbý. A je strašně vtipný, že tenhle ten obyčejný pasivní chladič udržuje tu teplotu v té místnosti na konstantních 17 stupních a je jedno, jak moc tam ty lidi courají. Klimatizace, kterou jsem měl v té předchozí kolonii, a je jedno pak, jak byla velká, že jo, ta místnost jedna, a byly tam jedna, dvě, tři, čtyři klimatizace,
Tak ta klimatizace nebyla schopná udržet tu místnost na té nastavené nebo na té teplotě, kterou si tam člověk přiřadil. Tady teda jako nic nepřiřazujete, ale má daných prostě 17 stupňů, že nějak. Níž to nejde, prostě to nejnižší teplota, kterou ta pasivní dá. Ale ta elektrická klimatizace prostě nebyla schopná udržet to, co člověk nastavil, takže třeba bylo nastaveno minus 30 nebo minus 20, i když tam bylo víc těch klimatizací. A stejně to třeba tím, jak zvířata a lidi courali, tak se to dostalo třeba na minus 5. To je zajímavý. Nemusím dělat hroby, on si dá mrtvoli k večeři, no oni už byli trošku takový, jako už nebyli úplně čerství. Kubas spí tady. Kde spí Jackson? Jackson spí v jeřábkový posteli, no tak to je výborný. Já, je to nějaký bordel v tom, hele. On je to tak, někdo, kde je dobrý například jako lesník a zemědělec, by byl neefektivní, když to všem, kdyby to vše sám odnášel, když to může udělat někdo jiný, třeba ten, kdo nemá nějakou super specializaci. To jo, to já jakoby to, tohle to neberu. To klidně, ať to takhle je, ale třeba by tam mohlo být i jako, ono to je zase nastavení nad nastavení a na nastavení a pak je z toho, jo, tak když někdo kóduje nějakou stránku, vytváří program, tak z něčeho, co by mohlo být 50 řádků, je najednou 1000 řádků, že jo. Ale jako, že by tam mohlo být jako nastavení jako odnes, nebo sám odnes, nebo něco jako, jo, tady prostě u té činnosti někde jako něco zaškrtneš a on sám bude tady sklízet a odnese to. Až to celý dosklídí, tak to odnese. Nebo nevím, prostě něco. Ale tady vzhledem k tomu, že nosič má takovouhle nálož věcí, který dělá. A docela důležitý věci. Jako ne úplně nedůležitý. Tak je to strašně nízká priorita. Mně se by líbilo, kdyby tohle zrušili. Tu extra prioritu navíc. A zůstalo to jak v Oxygenu. Kde je namaz? Santy, kde je Santy? Třebu Santy a namase. Máme pokáceno? Nemáme pokáceno. My nemáme dřevo zase. Příkazy. No to nic není, to je ten problém, ale. Hele, zdá se mi to, nebo je to součást jako těch nových patchů, to je jako 19 a 1.0, a nebo je to tou jakoby větší obtížností, že výtěžek, já nevím, tady z toho sklízení, z těžby, tady ze sklízení a tak dále je nižší. Plácnu na lehčí obtížnost, sklidím místo 6 třeba 20 rýže a na těžší obtížnost klidím třeba právě jenom 6 nebo ještě míň. Pořiď zvířectvo, budou nosit věci. Pořídím zvířectva a budou taky žrát věci. Jo? I když vlastně je fakt, že tady není zima. Takže já bych se nemusel starat o to. O zásoby sena, protože budou žrát venku furt. No, to není špatný nápad. To je vlastně fakt. Smečku labradoru. No to já jsem měl minule, že jo, zvířata, které to odnášely, vlky, ty všechno, ty odnášely spoustu věcí, ale teďka máme Yorkshire krysů a kapibarů a kočku, no tak tyhle, co to je, tady byly někde alpaky nějaký, tady jsou alpaky. No. Jo, přesně tohle, jo, si on to natěží a on to nikdo neodnese, to prostě nikdo neodnese tohle, tady to tady bude. A ten namaz zase vá rýži, výborně. Nelze doplnit, protože chybí to. Skvělý, ale nemůžete vařit, když nemáte vole ve Hmm.
farmářů je dost. Budeš čistě, budeš lesník. Evidentně musíme prostě nastavit na ty jednotlivý profese a jednotlivý kolonisty asi. Aby to bylo úplně jasný, co kdo dělá. Jenže on bude prvé stavit pasti, než aby doplnil palivo třeba... O, hurá, Kuba to udělal. Výborně. Jak můžete hrát, když na to nevidíte? Doplňte si to palivo, blbouni. Válečná rouška byla vyrobena. To se tam fakt vlezlo? 41. Co? Touha na ambrózy, na mas. Na mas nám začal... Počkej, on je feťák? Trošku. Trošku je feťák. Tak se svetuj. Bez randa. Ale... Potřebujeme ještě dvě ty teda... Ne, jo, tady jedna. Počkej, to je jedna. Jo, jednu má Jackson. Jednu má Jackson a zahoj to, jo, děkuji. No jo, jenže já nemám žrádlo, abych někoho vyslal. Nebo pemika nemám, abych někoho vyslal. A mi to samozřejmě tady zabralo celý sklad. Dej tam místo pochodní lampy. Děkuji na masi, že opakuješ to, co jsem říkal asi před 10 minutama, že musím místo pochodní udělat lampy. Ano, já vím. Ale potřebuji teďka, aby sklidili jídlo, aby začali vařit, aby posekali to dříví, aby doplnili tam, kde mají doplnit, aby nebyli ve tmě, aby jim to nesnižovalo potřeby. Aj, že furt, když jsou ve tmě, tak mají minus 5. A pak si začnu starat o lampy. Prvé asi udělám ještě sporák na elektřinu. Jenže na to samozřejmě zase nemám co. Nemám na to dobrý. V pořádku. Máme tady. Tak, na chodbě uděláme lampy primárně. V pokojích to můžeme nechat, protože... Ježíš, nám asi nežer to zase jako ve velkým, jo? V klidu, jo? V klidu. Na chodbách to vyměníme, uvnitř v pokojích to můžeme nechat, tam to bude aspoň trošku hřát, kdyby náhodou zase přišla nějaká blbá studená fronta. No, tady je miliarda věcí na pozbírání, políčka na zasetí, to je práce. Tady ještě neposekali tohle, že jo? Tady tohle ještě neposekali. No, je toho hodně, tohle samozřejmě ještě něco, hele jedno odnesli, nebo proč, proč to odnášeli, dvě odnesli skoro, na mas je totálně svetovaný, ježišmarja, ten toho sežral už, když mu to zakážu, tak se nic nestane, samozřejmě. On furt pro to chodí, to je parchant, tyhle. A když zavřu dveře... ...do skladu... ...tak je mu to jedno. To je feťák. Ty smaško jedna. Ty kráso, nesnáší... Merkur Best mluvil negativně o namasové oblečení. Mě se mu směl, nemá značkový oblečení. Spíš bych zakázal používání drog. A nevím, no, mně přijde, že on když je narkoman, tak je mu to asi jedno. Bude ignorovat směrnice, že se nesmí užívat drogy, ne? Bo nevím, jestli to teda pomůže, já jsem narkomana nikdy neměl, ale... Můžeme to zkusit, no.
Když říkáš... Kdo to je? Namas to je. Žádné drogy. Sežere veškerou ambrozi. Všichni tady roste další. Už to vyrostlo. Hele! Namas jdi to sklidit. Ož, já jsem to sklízel, jo. A pak jsem to odnášel, jo. Pak jsem to všechno nesl. No a příběh mýval a všechno to snědl. Ach jo. Já, no, narkomani to budou ignorovat. Stardust minulý kolonii, ona nebyla, myslím, že ona neměla narkoman, ale byla příznivce drog, takže ona měla jakože tendenci to, nebo to, jak nevím, jak to tam bylo formulované, jako ve stylu, že je šance, že to bude ignorovat, nebo něco takového. Ale on to furt žere, ty krás, on si žral už 20 kousků, jako. 20 kousků ambrozie. Totálně nevyspalej, zorníčky, ty vole, přes půl hlavy, přes půl obličeje, určitě je rozšířený, únava, minus 12, teď se nevyspat, no. Nejde, protože... Jo. Já potřebuju teďka vidět, ví to někdo, dá se udělat to, abych... Nebo že tady jste zkušenější v tomhle. Abych mu prostě nařídil, ať jde spát. Vyhostit, to nechci. Je tady nějaký tlačítko, kterým ho donutím si jít lehnout? Nebo jak to udělat, aby si šel lehnout? Udělej karavanu a dej jim jenom rejži třeba, ať se zbavíš těch čelenek. No. A nebude jim stačit prostě... Nešlo by je poslat prostě bez jídla, jako... Ve smyslu, že prostě dojdou, že si to pozbírají cestou? A koho pošleme, ale? Kdo má socializaci? Ghost, Merkur, Alexandra. Kde je horší bojovník? No zase Merkur dělá všechno, to je... Merkur je dobrý, to o toho nechci přijít. O Ghosta taky ne, ale Ghost je bojovník dobrý. Ale Ghosta pošleme Ghosta. Laskavost, skvělá paměť. Pečovatel oheň, tak dobrý. Dej ho do naverbování a hned zruš, tak se to vynuluje, co dělá. To se vynuluje, co dělá, ale nepošle ho to do postele. Jo. On to vezme a jde to zase dělat. Ne, jde o to, že on má na... On má nastaveno tenhle režim, že jo. To znamená, on ignoruje to, že je unavený, protože je 7 hodin ráno a 7 hodin ráno má pracovat. Že já bych musel tohle celý předělat. A to by přijde jako nesmyslný systém. Jako jasně, já můžu udělat tohle, udělat bžv a půjde spát. OK, ale pak to zase musím předělávat. A jakože tady není u něj... Jo, na něm taky ne. Na postel se nedá kliknout. Když ho naverbuju a pošlu ho do pokoje, schválně, kam posíláš Ghosta. Ghost půjde s čelenkama. What the fuck? Ghost půjde s čelenkama. Cestovat. No, ne, on zase jde proto zpátky. Tak jinak, no, tak to uděláme takhle. Nevím, jak jinak to udělat. Tak. Máme to takhle. Já vím, že to je jenom CTRL-C a CTRL-V. Já vím, že to je jenom udělat tamhle to, udělat tohle. Já vím, že to je jenom tohle. Ale ty tak jako... Ty ti to je jenom tlačítko. Tady, jo, jak máš tady. Tohle, tak kliknout na to a vybrat tu činnost, co on dělá. Jo? To znamená, ty máš tady cokoliv v práci, relaxace, spánek. Takže máš nastavenou nějaký rozvrh, to on dělá jakoby automaticky. Ale když to budeš chtít jako přepsat, tenhle příkaz jeho automatický, tak klikneš tady na spánek a vyjede ti prostě, že jo, cokoliv, spánek, relaxace, práce. Klikneš na to a on bude dělat teďka prioritně tu danou činnost. To není těžký, ne?
Proč musím sakra tady vole? To je... Na téhle hře taky frustrující, že ono to jde nějak udělat, ale jde to strašně kostrbatě a složitě, proč to nejde jednoduše? V Two Point Hospital... Two Point Hospital je tlačítko, když vlastně ten doktor je strašně unavený a má teda furt jako pacienty a práci, tak je tam tlačítko poslat ho si odpočnout. Tak to člověk klikne a on si jde odpočnout, že jo? A jedno, jestli má práci, nemá práci, nebo něco. Vlastně to... Apophis, užij si pivko, měj se. Čau, čau. Ano, uživatelsky nepřívětivé, tak. Já vím, že si stěžuju furt, ale prostě to jsou takové věci, které bych tam rád třeba viděl v té hře. Já vím, že to nejde hned furt a že malej tým a bla, bla, bla a je tam sám a má na to kontrolu a bla, bla, bla a tohle, ale... Se furt dostáváme k tomu, že jsem po 5 letech ne, nebo jak dlouho to bylo v early accessu, 5,5 roku, nebo něco takové, nebo ne, nebo si to pletu s něčím? Si to pletu s Daisy, to je jaký strašně dlouho v early access, ale po té době, co to bylo v early access, tak by to tak nějak jako mohlo umět pár věcí, no, nebo jsem myslel, že by to mohlo umět pár věcí, ale ta hra, ale ono to jako neumí, no. Povedem to skrz zdi. Když nad tím jako víc a víc přemýšlím, tak ta 1.0 verze mě trošku zklamala, no, nebo to, jakým způsobem byla připravená. Že to nebylo žádný jako nic extra, no. Prostě byla 19. alfa. Jackson tu roušku. Počkej, on si vzal jinou. On si vzal jinou, ty vole. Dobrá. To budem moc tady přihazovat asi. Kdo to dělal? Alexandra. Tak dodělej tu poslední. Nákladní moduly, výborně, co nám... Jasně, proč ne, víc drog? To je výborná věc, děkuju. Namas měl málo drog tady, potřebujeme víc jich ještě. Ty zbraně taky nikdo neuklidil. A to je prosím pěkně už to už je několik dní. By to mohlo prašit do toho trumba třeba ten blesk. Co? Ne. Máš tam ještě hrob, nebo zasáhl blesk, aby mě ho zalo ze země? Hrob. Radagastíku, to je úplně jiná kolonie tohle. To je úplně jiná série, jiný kolonisti, jiný let's play. Podivní parchanti, kterých si byl součástí, tak ti už skončili. To už jsem dohrál, nebo přestal spíš hrát, než dohrál. 12 hodin, dobrá, tak Ghost by mohli vyrazit třeba asi. Jo, já jsem zboural vlastně tu karavanu, co? Ne, nezboural, je tady. Musíme to kliknout, že... Ghost. By mě zajímalo, jestli bude schopen to vzít všechno. Předpokládám, že asi úplně ne. Hele, nechci vzít ten psycho... 50 gramů, ok. Vem to všechno. A odneseš to, prodáš to. A budeš takový dealer. Kde máme ty roušky tady? Mizerná. To není dobrý, on nechtěl mizernou. Jsou 4 mizerný. Nic. Potřebujeme 4 další. Oni chtěli to? Oni chtěli... Normální nebo lepší? Ne 10, to je zase moc. 5 udělej. Skvělý, kam to zase praštilo. Tady. Ještě, že to nepraštilo do Bumalopy, ty krásno. To by bylo asi docela slušný výbuch. Ghost zase obírá tady.
Dobrá. Už sklidili většinu. Musím počítat, až to Merkur... Návštěvníci. Ale co pak máte? 50 stříbra, to moc není teda. Zase drogy a ty máš nic. Koupíme si ten jejich pemikan. Ať ho nemusím dělat. Jo, jasně, super. Bouřka s deštěm, to jsou spíš blesky s deštěm, než bouřka. Jo. Ta látka mi trošku zvlhne tady všude asi. Udělej dočasné skladiště ve skále, nemají kam nosit. To je fakt. Ale my to snad... Rychlej z toho. Ještě něco? Ještě jednu. No jednu udělala mizernou, takže potřebujeme ještě tu jednu. Počkáme, jak udělá... Odmítnutí sňatku, what the fuck, už jim se jako propoust. Ah! Už jim, počkej, to má být naopak, ne? A dobře, už jim se jako požádala Ghosta o ruku. Ghost zamítl nabídku. Už jim se jako z toho bude nešťastná. A holky tady teďka, počkej, Jackson je holka nebo furt nepamatuju, muž. No tak dobře, holky a Jackson tady teďka drbou. Ghosté, proč si odmítl její nabídku? Ale prdlejs. A to je Jeřábková. A do prkýka se nemůžu trefit. Tak, Ghost odmítl můj návrh. Je stejně vtipný, že odmítnutí návrhu na sňatek, rozvod, je horší pro ně psychicky, než třeba smrt jejich kamaráda.